6 hodin a 12 minut, takový je aktuální čas. My přejeme krásné páteční ráno. Peníze budou, aspoň podle toho tématu, které nás teďka čeká, protože spoření obecně a hlavně tedy i spoření pro vaše ratolesti, tak to bude naše aktuální téma. A proto máme ve studiu už našeho hosta. Je tady připraven Matuš Kuchálik jako finanční poradce. Hezké ráno. Hezké ráno. Krásné ráno. Tak Matuši, pojďme začít možná úplně obecně na co myslet vůbec předtím, než začneme spořit. Já bych uvedl takové tři základní věci. Myslím si, že základ tvoří když si stanovíme cíl, je to to samé, jako kdybychom si učili cíl, že jdem z Prahy do Brna a řekneme si, že chceme tam být co nejrychlejší, dupneme na plyn a neřešíme vlastně spotřebu. No pokud dojedeme, ale hrá. <laughs> Samozřejmě. Ne. Ano. A naopak, když si řekneme, že chceme být co nejbezpečnější, tak tomu upravíme i tu jízdu. Mm -hmm. A to sami platí vlastně i ve financích, anebo při spoření, mm. a spoření a pro děti. To je první věc. Druhá věc je čas. To znamená, čím dřív začneme, tím je to pro nás levnější a stačí nám odkladat opravdu jako menší částku, než začneme prostě později s vyšší. A třetí věc, kterou bych sem uvedl, která není tak jako častá, je odvaha. A to v tom smyslu, že častokrát se trošku bojíme věcí, které nejsou garantované. Typu prostě většinou to jsme zvykli na spořící účet, stavebné spoření. A to, co už garantované není, tak. Máme k tomu trošku takový jako, hmm. Hmm. Uh, odpor nebo strach. Uh, takže odvaha v tom si možná i tak trochu nechat poradit. Jsme zvyklí uh, si nechat radit od lékařů pro naše jako zdraví, uh, nebo když prostě si necháme opravit auto, tak možná i ve financích to může dávat smysl. Hmm. Vlastně jste říkal, teda mít odvahu a, a začít ideálně co nejdřív. To znamená, v případě našich dětí bychom tedy měli začít uh, pro ně spořit už od narození. Klidně, ano. Takže je to tak, že můžeme začít klidně jako malou částkou, dejme tomu jako ve 100 korunách, než potom čekat třeba do věku 8-10 let, kdyby jsme dávali víc peněz. Ano, už vlastně Albert Einstein o tom mluvil, že úrok z úroku to je osmidiv světa, takže čím dřív tím dřív začneme, tak ta sněhova koule se bude tvořit a pořád jako nabalovat víc a víc a víc. Když se budeme bavit ještě tady o spoření dětem, tak jaké jsou aktuální možnosti právě v tomhle segmentu? Je několik, uh, už jsem vlastně uved spořící účet, který ty nejlepší, nebo takový ten průměr je, že vydělává kolem procenta ročně, což když si představíme tu 100 korunu, tak sice tam něco přibude za ten rok, ale zase ta inflace nám to zkrouhne, takže každý rok tam je míň a míň a míň roste ceny bydlení, rostou jídlo, energie. Takže to není vhodný, vhodný nástroj k tomu, aby jsme spořili. Pak máme stavebné spoření, které za to období, které funguje, ta státní podpora stále klesá. Momentálně to je nějakých 20 000 korun, takže maximálně 2 000 korun. Mm -hmm. Ale stavebné spoření může dávat smysl, pokud našemu dětěti je například 14 let a my víme, že 20 tisíc musíme dát předat nějakou rezervu, takže ty 6 let stavební spoření může dávat smysl. To souvisí s tím, jak jsme se bavili o tom cíli. A to jsou takový ty konzervativnější, no a pak máme podílové fondy například, kde ten potenciální výnos může být dlouhodobý 6%, a něco to stojí a to, co to vlastně stojí, je to riziko, které s tím nesem. Takže ono to může kolísat. Jo? No to může být plus 10, pak to zase může být minus 5. V průměru to teda dá, dá plus 6. Můžeme si tam zvolit taky strategii, které chceme vybrat, ale na druhou stranu těch podílových fondů je dneska obrovské množství, takže je potřeba se tomu taky věnovat a vybrat ten správný. No a pak ještě častokrát lidi mluví o doplňkovém penzínom spoření, takzvaný tretí pilíř, který můžeme zjít taky pro dítě. Tam je ale ta věc, že můžeme vybrat jenom třetinu peněz v 18. roku života, což Uh, není asi úplně jedná, není to tak flexibilní produkt, hmm. uh, kdežto v tý podílových fondy například, které jsem vzpomínal, můžeme vybrat ty peníze kdykoliv jo, a za dva týdny je máme na účtě. A velice častý taky je ještě investiční životní pojištění. Které se někdy i prodává s tím, že je to spoření pro děti. Na to ale pozor, protože první dva, někdy i tři roky se vlastně nespoří vůbec, jenom se platí poplatky. Takže je lepší to oddělit, dítě zajistit zdravotně a pak hmm. něco pro něho spořit. Teď už jste vlastně sám vyjmenoval několik variant. Člověk se začíná ztrácet a říká si vlastně, no jo, a co je to správný pro mě? Aha. Podle čeho já bych se měl rozhodovat, kterou tu variantu volit? Hmm. To je, to je dobrá otázka. Já jsem měl asi nedávno schůzku s jiným pánem, který mal čtyři stavebné spoření a měl dvě děti. Takže jim dával vlastně dohromady 8 000 korun. No a když jsme se bavili, vlastně, proč to tak je, tak říkal, no, teda aspoň něco příspěje stát. No, takže zatím nebyl ten, ten jako primární cíl. On si neřekl například, že v 18 bych chtěl jim na nějaký dát nějaký prostě balík peněz, například půl milionu korun. Takže. Vždy to začíná a končí tím cílem. Hmm. náhle si řeknu ten cíl, což může být jakýkoliv, to, to nemusí být milion, může to být sto tisíc, tak tomu pak výběru z těch jednotlivých produktů to vhodný. Je pravda, že Míra říkal, že člověk se nejenom ztrácí už i v té nabídce, ale taky je velmi ostražitý. Někteří lidé možná se radši ty peníze schraňují na tom účtu, než aby je někam zainvestovali. Je něco, na co by si člověk vyloženě měl dávat pozor, proč je třeba důvod být ostražitý? Myslíte v rámci investic? Mm -hmm. Určitě, tak těch fondů tady jsou taky stovky na českém trhu, některé mají vyšší poplatky, některé nižší, někdy při těch investicích do podílových fondů se platí vstupní poplatek, někdy výstupní, ale je to hlavně, když si zvolíme nějakou strategii například akciovou, kde investujeme prakticky jako do celého světa, je tam prostě desítky firem, rozdělen, rozdělený po celém jako světě, i sektorově, i jako průmyslově, a tak by to mělo být v pořádku. Důležité je se, ale, si myslím, mít někoho, s kým to můžeme probrat, protože ty propady přijdou, ty emoce tam budou a je Taková ta panika, to... jako teď to zrušíme a hned to vybereme, než to padne úplně moc dolů. Ano, jo. ano takže je fajn, pak mi někoho, s kým, to, s kým je to potřeba odkonzultovat. A co takové to domácí spoření, typu do hrnečku nebo zašiju to do peřiny a tak podobně, klesá ta hodnota peněz, tak jak se říká? Klesá, klesá. Ano, to, jak jsem uváděl vlastně v úvodu, že e, ta inflace sice se udává nějakým procentem, ale, ale není tam všechno, není tam například to bydlení, takže e, ty, ty peníze v tom hrnečku ztrácejí hodnotu. Takže to je vlastně to nejhorší spoření. A pak přichází teda běžný účet, kde jako, se taky toho moc neodehraje. Ano, ano, to je to minimum. Pak mm. je ten spořící účet, to je nějaký to procento. 46 daní. Takže to spíše pokrývá tu inflaci a teprve až pak se můžeme bavit o nějakém spoření nebo investicích. No i ani ten spořící účet nepokrývá tu inflaci, mm, inflaci mm. protože inflace je dlouhodobě vyšší než to, co nám dají na spořícím účtu. Takže jestli chcem tu inflaci aspoň nějak dorovnat, tak se můžeme jako hypoteticky bavit o tom stavebném spoření a nebo pak, když to chceme překonat, tak to už, jsou, hmm. to už, jsou, ty investice. Takže když to celé schrneme, tak lepší je investovat ty peníze. Nicméně potřebujeme asi někoho, s kým se můžeme poradit. Říkáte správně, že se zdravím chodíme k lékaři, tak s financemi k finančnímu poradci ideálně. Správně se to popsali. Všichni. Děkujeme. No, Pak je druhá varianta, že když je nemáme, tak máme klid. Ano, a nemusíme nic řešit. <laughs> Děkujeme moc. Matuš k naším dnešním hostem. No a teď odbočíme do jiného tématu, protože policejní.